Takže čau lidi, já vás vítám u tohle z toho videa, kde si ukážeme, jak se zlepšit ve Fortniteu, lomeno v kreativu. By the way, je to moje první videjko, takže budu rád, když tady hodíte like, odběr, ano, ještě se tím budu zlepšovat ve stříhání videí a tak dále. Ale taky budu rád, když si mě přidáte, protože jak vidíte, nemám moc friendů a můj nickname je tady Trackwaffen AI, takže budu rád za friend requesty. A ještě mi do komentářů můžete napsat, jaký byste chtěli videa. Jo? Budu to opravdu moc rád. Můžete psat nějaký challenge nebo různý tipy, jak se zlepšit. Jako je tohle video, kde si ukážeme, jak se zlepšit v kreativu, neboli prostě v editech. Další videjko mám v plánu natočit, jak se zlepšit v 1v1 a pak prostě kompetitivní a co si budete přát. Jo? Pak můžeme dát nějaký klávesnice nejlepší nebo myšky nejlepší na Fortnite, jaký jsou. Takže já už nebudu zdržovat a jdeme na videjko. Takže jak vidíte, právě se nacházíme v kreativu. První věc, co je nejlepší mít, tak 0 ping, jo? Když máte prostě nad 10 ping, už to není tak rychlý, je to už takový nic moc. Jo, já teďka mám poškozenou myšku, proto teďka musím používat takovou klasickou kancelářskou, ale klávesnici používám furt kancelářskou a je to furt dobré. Hele, ale první věc, co byste měli vědět, je, že když vy si najedete na nastavení, jo, tam dáte klávesnice, tak tam byste měli mít opakování znaků. Tak nejlepší je si dát první na krátká a druhý na velká. Dáte OK a použít. Jo? To je první věc, co uděláte. Druhá věc, co budete dělat, je si nastavit co největší libovolný počet FPS, ale zároveň, aby to bylo nějak s vaším monitorem, tak je to taky dobrý. Takže já používám 165, ale pro videjko používám Unlimited. Nevím, jestli to nějak kazí komp, ale doufám, že ne. Hele, používám taky 3D Resolution 100 a i FAR, tohle 100 a takhle. Ale nedoporučuji moc používat High Meshes, protože, no podívejte, jo, jak to vypadá. Já udělám edit a v tom boxu Hogwartsa nemusím vidět, že jo, protože takhle. Ale berte ohledy na to, že mám teďka zničenou myšku, takže chápete, jo? Fajn, takže teď si ukážeme ještě nějaké nastavení. Když budete chtít... Za mě se ten Fortnite dělá fakt srandu asi, že? Ale proti. No najdete tam building a pod tím bude asi čtvrtý auto confirm edits. Tak to si dáte nejlíp na both anebo na edit. Jo, edit je takový lepší pro kompetitivní hráče a both je spíš pro creative warriory. To byl první tip. Druhý tip je, že když si tady v nastavení dáte tyto 4 čárky a tam bude place build nebo tak nějak, tak tam byste si měli to třeba nastavit na enter, jo, a položit si na to třeba kámen, kontroler nebo něco takového. Potom vám jakoby to bude samo takhle tak stavět věci. Mě to nestaví, protože já jsem na scroll wheelu, to znamená, že zmačknu Qčko a... Fajn. Taky je nevýhoda scroll wheelu tohle, jo. Já prostě můžu udělat normální tady penta edit a udělat takhle, ale když budu na scroll wheelu, tak se mi to ne vždycky může povíst, jo. To je ten problém hlavní. Taky na bindech se rychlejš naučíte, jo? Na scroll wheelu vám to bude trvat třeba půl roku, když to na klávesnici 2 měsíce, abyste se naučili triple edit. Fajn, taky věc, co byste měli vědět, je, že edity vám nepomůžou absolutně moc vyhrát 1v1 ani takhle, jo? Tak, já vám teďka ukážu ještě takový krátký free build, jo? Spam po ruce. Taky poslední věc, co byste měli vědět, je ta, že já když jsem dřív editoval třeba takhle tak, jo, rychle, nebo jsem editoval prostě stěnu, tak ono dřív tam jakoby se, než jsem tím prošel, tak se tam jakoby
byla furt ta stěna, jakoby já jsem procházel stěnou, která jakoby už byla editla, ale zároveň byla takhle, jo, takže jakoby proto dřív ty stavby byly takový oranžový a vypadalo to tak jako smooth, jako takový hezčí to bylo a tak prostě. Jo, to je taková vedlejší věc, co jsem ještě tady chtěl zmínit. Takže tady teďka ne že by se vám zhoršily edity, rychlí editoři, jo, ale prostě je to tak, že ty edity máte prostě, vypadají pomalejš prostě, ale jsou úplně stejný. Jo. Ještě, já jsem teda pomalej na střížku, bohužel, ale to se taky může zlepšit, že jo. Takže tohle by byl konec dnešního videa, já budu velice rád, když si mě přidáte do friendů. Jo, to je hlavní věc. A taky druhá hlavní věc, co chci, tak je, abyste mi dali prosím odběr, aby vám neunikly žádné další novinky. Budu tady na skoro každý den vydávat jedno videjko, prostě jak se zlepšit nebo o něčem. A jo, to by bylo pro to video všechno. A užijte si krásný zbytek dne. Mějte se hezky a čau.